když jsme si říkali, že půjdeme společně zkontrolovat ryby, tak mi bylo jasný, že když se to dozvědí, tak to už by bylo, aby něco nebylo v pořádku. Jo. Ale my, nebo můj zájem a náš společný zájem je v tom, aby bylo všem prodejcům v České republice jasný, že to, že se Bendl objeví s Šebestou a Malenou v Hradci Králové, neznamená, že budeme kontrolovat jenom Hradci Králové. A chceme dát najevo, že prostě od kvalitu prodeje máme zájem a že vlastně vaším prostřednictvím chceme dát najevo, že to není jenom královéhradecká záležitost, takže všude jinde mají myši pre. Chci říct, že Česká republika patří společně s Polskem, Rakouskem a Slovenskem mezi největší producenty kapru v Evropě vůbec. Vyprodukujeme něco kolem 17,5 tisíc tun kapru ročně. Chyba, co? No, nemůžeme. Chceme dát veřejnosti jasně najevo, že jak potravinová inspekce, tak veterináři budou zvyšovat počty kontrol a budou hlídat, jaké zboží se bude dostávat na náš trh. Ono přeci jenom před těmi Vánocemi každý spěchá, chce mít bohatý ten stůl, chce nakoupit dárky. Na to jídlo všichni taky myslí, proč si ten život neosladit, ale může být tendence, aby se sem dostávaly nekvalitní výrobky, takže potřeba to hlídat a upozornit nejenom veřejnost, ale zejména prodejce, že kontroly budou. Ten je akorát, ten je jedlý, já bych řekl, že ten je dobrý. Jak jste byl spokojený tady s tím kapříkem, co jste vylovil? Jo, byl bez šupin, tak to já jsem vždycky říkal, že radši bez šupin, protože ten je, tam nemusí člověk to tolik pracovávat, ale jinak dobrý, tady prošli, možná protože to věděli, ale je třeba, aby ty kontroly byly. Oni to jsou většinou lidé, kteří to provádějí už jako několikátou sezónu, už jako i vědí, i ti organizátoři toho prodeje prostě vědí, co to obnáší, a takže veškeré dokumenty, včetně vybavenosti tady těch prodejních míst, jsou bez problémů. Ani co se týče týrání zvířat, jako problémy nejsou. Co vy budete mít už štědrovečerní večeře na stole? U nás ryba vždycky být musí, ale klasika, řízek, salát, polivka s játrovými knedlíčky, ale nějaká ryba tam někde být musí.